První otázka. Myslíte si, že aktivace ústředního krizového štábu přišla pozdě, anebo a byla v souladu s tím, jak ze zákona vlastně by měl ten ústřední krizový štáb být aktivován? Já nedokážu asi vyhodnotit, jestli to bylo pozdě, včas, jestli to bylo podle zákona nebo nebylo. Rozhodně si myslím, že nějaké opatření přijít muselo. Zatím to vypadá, že to funguje, nebo to je můj názor tady takhle jako z karantény, že jo. Takže uvidíme, jak to bude spíš do budoucna. Mně spíš chybí to, že nikdo neumí říct, kdy to skončí ve smyslu, jaký musí být čísla každý den nakažených a vyléčených a tak dále. Takže to mi chybí takový to dopředu vědět, aspoň když řeknou, bude 30 tisíc nemocných, tak to můžeme uvolnit nebo naopak přitvrdit. Tady ten výhled do budoucnosti mě vadí, že není. OK. Druhá otázka. Ministerstvo zdravotnictví nahodilo centrální systém zásobování a myslíte si, že tohleto nařízení bylo správný nebo nebylo? Když to vezmu z pozice nějakých zkušeností, co se týká nakupování, co se týká cen a tady těch věcí, tak je určitě asi lepší, když se to kupuje centrálně, když je za to zodpovědná jedna osoba a tak dále. Já si spíš myslím, že došlo k nějakému chaosu, že ti lidi nevěděli v tu chvíli, jak se zachovat, co mají dělat dřív. Vím, že to centrální nakupování potom nějakým způsobem z toho vyřadilo ty lidi, kteří byli schopni na to reagovat třeba pružněji a tak dále, takže z toho pohledu je to teď asi chyba, ale jako kdo ví, jak bychom se chovali my, kdybychom měli tu povinnost nějakým způsobem reagovat. Nevím. Jasně. Nevím, jestli jste sledoval, nebo jestli sledujete třeba pravidelně nějaké záležitosti, které se dějí ve sněmovně. Na konci ledna opozice požádala vládu, aby se projednala nějaká celková otázka ohledně připravenosti České republiky a vlády na případnou pandemii. A vládou to bylo, nebo vládními poslanci, to bylo zamítnuto. Myslíte si, že to bylo dobře nebo správně? To si myslím, že byla jako hrubá chyba. Já si myslím, že to bylo takový to, co se té vládě nejvíc vyčítá, nějaká arogance a připuštění si nějakých věcí, které třeba nejsou dobře. Já si myslím, že to bylo jako špatně. Teďka určitě se to potvrdilo, že kdyby se o tom možná v tom lednu jednalo, tak bychom zjistili, že připraveni nejsme, ale já si myslím si, že ta pandemie je taková, že se na tom fakt jako všichni učí a jsou přesvědčeni o tom, že jakákoliv další vláda, která kdy bude, tak určitě nic takového nepřipustí, že to fakt byla jako hrubá chyba podle mě. Teďka bude taková otázka, nevím, jestli se v tom budete orientovat, jaký je váš názor na základní nepodmíněný příjem? Myslíte základně nepodmíněný příjem v tom, že každý člověk v republice dostane nějaký peníze, aniž by musel pracovat? Ano. Vím, že něco podobného se pokoušeli Švýcaři, kteří snad měli dostat 25 tisíc, když nebudou nic dělat a odmítli to. Já si myslím, že to není úplně, jakoby, nedovedu si představit potom motivaci těch lidí. Já si myslím, že člověk k tomu, aby něco dělal to dobře, tak potřebuje nějakou motivaci a ty peníze jsou jedna z hlavních motivací. No já vím, ale v součásti právě toho základního nepodmíněného příjmu je taky zrušení veškerých sociálních dávek, příspěvku na bydlení, který potom nezatěžujou aparát, nezatěžujou finance a z tohohle pohledu já nevím, co bude levnější varianta pro stát. Jestli je levnější mít nějakých 200 nebo 300 tisíc nějakých, kterým přispívá pravidelně, protože nechtějí pracovat a nikdy pracovat nebudou. A nebo nevím. Já si to nedovedu představit. Mně v tom vadí ten motiv toho, myslím si, že někteří zleniví a že se to časem stane problémem. Možná, že první nějaký období by to třeba přineslo nějaký úspěch, ale potom si myslím, že by se to svedlo k tomu, že by jsme byli líní asi. Si myslím, nevím.
Dobrá. Poslední z těch standardních otázek. Myslíte si, že kdyby teď vznikla nějaká nová strana nebo nový hnutí, který bude založený vyloženě jenom na vyžadování dodržování práv, které plynou ze základní listiny práv a svobod a ústavy, myslíte si, že by takováhle strana nebo hnutí mohlo uspět v následujících volbách? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že ten volič že by to bylo jakoby pro opravdu úzkou vyhraněnou skupinu lidí, která nad tím přemýšlí a která si dává tu práci tady ty věci nějakým způsobem sledovat. Myslím si, že by to bylo složitý pro normálního obyčejného voliče. Nemyslím si, že by tihle voliči byli hloupí, ale myslím si, že nesledují ty věci, že v podstatě jim spousta věcí jedno pro ně důležitý, jestli budou moci na dovolenou, jestli na tu dovolenou budou mít. Spoustu věcí řeší, až se jich opravdu dotkne. To znamená, teď spousta lidí bude řešit to, že jsou doma a před rokem by je to nenapadlo. Kdyby nějaká strana přišla s řešením pro takovouhle situaci, tak si myslím, že by je neoslovila. Myslím si, že by ta strana musela mít jako daleko širší záběr, co se týká jako opravdu problémů těch lidí jako takových, který mají dennodenně v rodině. Do té doby si myslím, že by to. Myslím si, že by je neoslovilo. Jasně. Tak teď máme za sebou všechny ty základní otázky společné a teď bych se vás chtěl zeptat, jaký dopad vlastně No, měl. to zase vadí. Nebude vám vadit ten pes. Nevadí, nevadí. Pohodě. Je to domácí zvířátko a jaký dopad vlastně měli omezení na Superligu florbalovou, kterou Hetterik Brno hraje, jaký dopad to mělo vůbec na florbalovou školu, protože to vypadá, že i vlastně největší akce Open Air florbalové, který se konal v republice, letos taky nebude moct být, jo. To znamená z pohledu, teď už ne tady těch politických otázek, ale z pohledu těch sportovních, jak se to dotkne vás, jak se to dotkne florbalové školy Hetriku, jak se to dotkne těch stovek dětí, který vlastně florbal hrají a Tak samozřejmě, co se týká ukončení soutěží pro muže, tak v podstatě my jsme toho jako jeden z mála týmů jakoby získali, to, že jsme v příští sezóně zase superligoví, protože nám ukončili playdown ve chvíli, kdy jsme to měli na zápasy 1-1 s Českou Lípou a získali jsme tím ukončením v podstatě příslušnost i pro příští ročník. To je jedna věc, takže to je taková jakoby pozitivní přínos koronaviru pro náš klub. Na druhou stranu samozřejmě to cítíme jako veliký problém, protože měsíční, dvouměsíční, možná tříměsíční pauza v tréninku, tak bude mít dopad nejen pro ty děti, které dneska jsou doma a zleniví a vůbec nevíme, kolik dětí se nám vrátí zpátky do těch oddílů, protože si od toho nějakým způsobem odpočnou, zjistí, že to pro ně třeba byla až velká povinnost a tak dále. A to znamená, že stejným pocitem o tom přemýšlí i ti hráči, kteří jsou v těch A týmech. Samozřejmě nejsou to profíci, tak jako třeba hokejisti nebo fotbalisti, takže oni zjistí najednou, že po 7 letech mají spoustu volna, že nikam nemusí, že prostě už se jim nechce. Myslím si, že to bude veliký problém. Myslím si, že hráčsky ty týmy schudnou, co se týká tady těch hráčů, kteří to hrají už nějakou delší dobu, což bude pro florbal obrovský problém, protože se s tím potýkáme dlouhodobě. Myslím si, že ta generace těch starších hráčů v České republice je malá a tímhletím nařízením ještě zmenšíme, protože tak, jak jsem říkal, že by zlenivěli ty lidi, když by měli jasný příjem, tak si myslím, že tímhletím ty lidi zleniví ještě víc. Pak je tak samozřejmě ekonomická stránka věci, kdy si myslím, že ty firmy dneska budou obracet každou korunu, bude výrazně těžší najít partnera a uvidíme samozřejmě, co to udělá s veřejnýma penězma.
Kraj už dneska dal vědět, že nějakým způsobem ořeže dotace. My si to bez dotací moc nedovedeme představit, protože jsme na hraně nějakého fungování, co se týká příspěvku od rodičů a tak dále. Takže myslím si, že to bude veliký problém a uvidíme, co se stane. Já jsem spíš skeptik v tom, že určitě 100% lidí, kteří trénovali u nás v lednu, tak jsou přesvědčeni o tom, že po otevření tady těch možností jich 100% nebude. Myslím si, že ubude ta členská základna obecně, že ty lidi prostě opravdu není vědomá u těch počítačů a televizí a tak podobně. A poslední otázka, která se týká opravdu toho sportu a vlastně financování. V dnešní době ze sportu nejvíc těží sázkový kanceláře, který zajišťují nebo zprostředkovávají přenosy ze všech možných sportů. Těží z toho marketingová agentura BPA, která uzavírá rámcové smlouvy ze svazy a aspoň podle toho, jaký mám informace do klubu jako takových, ty výsledné finance nenatečou zdaleka v takové výšce, jakýma disponuje vlastně třeba ta BPA agentura a televize na vysílání práv. A samozřejmě sázkový kancelář. Je to typ sport, šance a podobně. Myslíte si, že dojde ke změně v tomhletom financování, která by mohla pomoct k tomu, aby se sporty udržely a aby opravdu bylo možné financovat ty jednotlivé kluby, počínaje mládeží až po tu nejvyšší soutěž? To je hodně složitá otázka. My jako Florbal jsme letos poprvé hráli Superligu a poprvé jsme se objevili v televizi, takže do té doby nás nějaký práva a takové věci v podstatě nějak nezajímaly nebo nás míjeli. Florbal to má trošku jinak. U nás majitelem těch práv nejsou kluby, ale svaz, potažmo Superliga, protože podepisujeme nějaký kodex a tak podobně, nebo licenci a tak dále. Takže tam vůbec netuším, jaký může být nebo nemůže být plnění ze strany televize. Myslím si, že Florbal není zase úplně jakoby nějak divácky atraktivní. A co se týká toho sázení, já si vůbec nedodu představit, jakým způsobem by se to mělo stát, aby ze sázkovek šlo víc peněz jednotlivým klubům. To si já vůbec nedovedu představit, protože sázelo se vždycky, ať to bylo povolené nebo nebylo. Když to nějakým způsobem omezí, tak budou určitě nějaké černé sázkovky. Takže si myslím, že to nikdy nebude úplně průhledný. Já si myslím, že velkou neznámou pro nás spíš bude agentura pro sport. Tam jsem zvědavý, jakým způsobem se k tomu postaví, jakým způsobem bude dál ten sport financovaný po této stránce. Jestli se podaří té agentuře pro sport vymoct něco na to, aby do sportu šly peníze navíc z nějakých sázkovek, bylo by to jenom dobře, ale jako laik si nedokážu vůbec představit, jakým způsobem by se to mělo udělat a jak by to mělo fungovat, jak by se to do těch klubů ty peníze dostávaly a na základě jakého klíče. Myslím si, že to je obrovsky složitá věc. Nevím. No tak florbal je v dnešní době nejenom v České republice sportem s téměř největší hráčskou základnou. Jo. Takže mě třeba překvapuje, že tyhle ty věci nějak se pomíjí i ohledně toho financování. Já se nemůžu zbavit, protože nemůžu se zbavit dojmu, protože těch sportů jsem projel hodně, co se týká vysílání třeba a těchto těch záležitostí. A neustále tam vidím obrovský černý díry právě ve smlouvách, kdy má svaz podepsanou smlouvu s nějakou marketingovou agenturou a ta si odebírá velký kus toho koláče, který se potom nedostane vlastně k těm, kteří tu agenturu živí.
Říkám, já s tím žádnou zkušenost nemám, tím, že žádné jednání jsme nikdy nevedli, co se týká nějakých práv, vůbec si nedovedu představit. Nevím, jaká je sledovanost florbalu, mám pocit, že to je někde kolem 20 tisíc, když ten přenos je jako dobrý v televizi, nedokážu si představit, co to může generovat za nějakou jakoby, finanční stránku věcí, co se týká partnerů a tak dále. Říkám, pro mě je spíš důležitý, jak se bude ke sportu stavět v tuhle chvíli stát a město. Pro nás je důležitý, protože my nejenom, že hrajeme nějakou superligu a tak dále, ale myslím si, že odvádíme nějakou službu veřejnosti ve smyslu, že se staráme o děcka od nějakých 4 let a tak dále. A to pro mě bude důležitý, jak nám pomůže stát se o ty lidi starat po stránce, aby jsme zabezpečili trenéry. Dneska už ta doba, kdy to lidi dělali za sodovku a párek po zápase, už je pryč. Ty lidi dneska chtějí za ten svůj čas, který tím stráví nějaké peníze, i když to pro ně je třeba koníček. Takže tohle je pro mě daleko důležitější. A pokud tohle bude fungovat, tak pak se to může odpíchnout na nějaké další věci, jako jsou ty věci, o kterých mluvíte. Pro mě zatím je to tak strašně daleko, že si to vůbec nedovedu představit. Pro mě teď je důležitý, aby město se k nám chovalo dobře, aby ta podpora města, kterou jsme v tuhle chvíli měli a čerpali, aby se udržela, protože za posledních 5-7 let se to výrazně zlepšilo a doufám, že tady to, co se stalo s virem, takže nebude mít nějaký dramatický důsledky pro to, aby jsme mohli vůbec fungovat a starat se o ty děcka dál. Vidím, že jste úplně stejný srdcař v tom sportu jako většina lidí, kteří ten sport dělají opravdu pro hlavně pro tu mládež, pro děcka, pro to, aby měli nějaký vyžití a smysl života, kterým i ten sport může být. A jsem rád, že s váma už několik let můžu spolupracovat. A chtěl bych vám teda poděkovat za rozhovor. Pokud byste chtěli ještě něco na závěr říct, máte slovo. Já si myslím, že je teďka důležité, aby jsme vydrželi to, co ještě vydržet musíme. A možná, že to bude novej, že to bude takový restart pro nás všechny a že se zamyslíme nad tím, co je vůbec důležitý nebo není důležitý v životě a podle toho se budeme dál chovat, protože zatím to vypadá, že to ty lidi motivovalo a nějakým způsobem je to semklo, ale je otázka, jestli to bude i ve chvíli, kdy se ty možnosti zase uvolní, jestli se zase k sobě nezačnou chovat tak, jak se chovali předtím a zatím uvidíme, no, to bude důležitý, takže ať to všichni vydržíme, ať nám to co nejdýl vydrží tady to nadšení. Takže moc děkuji za rozhovor a budu držet palce, ať se vám podaří všechno, co chcete. Díky moc, děkuji. Díky, naschle. Na stranu.